Podtrženo, sečteno a pan Ondřej Hejma. Mistře, dobrý den. Dobrý den, Xavere. Vy jste youtuber. Jsem takový začínající youtuber. Já to sleduju a baví vás to, že? To já se těším každý pondělí. Fakt to. Je to takový hezký klub, 2500 lidí a my jednou spolu uděláme tu Lucernu velkou. A oni tam všichni přijdou a my tam budeme pro ně hrát. Oni už se toho dožadujou. Fakt jo. No jasně. No tak skvěle, každé pondělí ve 21 hodin na Xaver Live. Přesně tak. Tomuto se říká bohapustá. Cross promo. Cross promo. Ale proč ne? Protože teď nás čekají vážné věci. Ano. Tak konec legrace a jdeme první téma. Hrušinský jde do Zemana za nenošení roušky. Papaláši, roznášíš hradní mutaci čínského viru. Ano, ne, tak musím říct, že tentokrát jako principál, on vždycky, když komentuje tu politiku, tak je takový jako hnusnej, jo, prostě takový je to plný zloby a agrese a tak dále, ale tentokrát si myslím, že byl hrůša v náladě, protože to je v podstatě vtipný. Mně to přišlo vtipný. Ono, dokonce ten celý citát je, on se tam nechá přinést na nosítkách a pak tam roznáší hradní mutaci čínského viru. A já jsem si představil, jak skutečně toho Miloše tam nesou jako velmože a ještě ho ovívají pavými pery. A on prostě tam roznáší hradní mutaci, což je taky krásný výraz, protože s těma mutacema už mě trošku štvou, jako jak o nich pořád mluví. Takže tady to má nadhled, má to vtip, já ho prostě musím pochválit. Jo? No a není to zbytečný, víte, že se ti herci tak do té politiky nikdy... Ne, tak asi si nemůže pomoct a navíc jako takový herec, šikovný podnikatel musí mít jako politický angažmá, musí mít ty konexe v tom světě, kde se rozhoduje o těch dotacích a tak dále. To, když on není jenom herec, on je podnikatel, že? Takže tam je potřeba být s politikama za dobře. Mm-hmm. A stát hlavně na té správné straně. No a to? A to já myslím, že on stojí. Stojí, jako... Rozhodně ne na té naší teda. Ví, kde je sebe. Ano. Tak jo, prosím vás, tady ta paní je... Kniha, no to je jako Maláčová, příspěvek, izolačka. Víte, čemu se říká izolačka? No jasně, když to je na těch hokejkách, se to omotává, když potřebuje něco se porouchá a je potřeba to takzvaně zbastlit, tak se to omotá izolačkou. No. A je to vyřešený. A ona přesně ty problémy řeší, takže to omotá izolačkou a tak to potom zbastlí. Já to ještě pro jistotu přečtu. Maláčová, příspěvek izolačka. By se mohl vyplácet už v březnu, dosáhnou na něj dohodáři. I dohodáři. I dohodáři, a, i izolačky. A pohodáři a všichni. Ne, je to ale jako podstata té věci je méně humorná, ale že protože ona vlastně vybízí, ona dá těm lidem 3 kila a oni budou udávat ty víc těch kontaktů. Protože oni teďko si stěžují, že lidi nám neudávají. Jakože oni prostě vědí, že když oznámí svůj kontakt, tak on bude muset do izolace a nebude brát ty prachy, který bere normálně. Takže ona přidává 300, takzvané izolace, a že ten člověk potom půjde radšej do té izolačky. Izolace teda. Dnes jsem na ní ráno myslel, protože jsem se nemohl dostat do auta. Měl jsem to zamrzlý. A říkal jsem si, ten mráz, to je horší než druhá světová válka. By řekla, prosím vás, ta ženská vždy, kdykoliv promluví. Je to neuvěřitelné. Je to absolutní katastrofa. Je to klenot pro komentátory, pro satiriky a jiný lidi, protože z tohohle si udělat legraci, to umí úplně každej. To je prostě neuvěřitelný. Ale já si říkám, proč to dělá? Otázka je, jestli jí to prospívá, tohleto, že si z ní tady děláme legraci a že vlastně má mediální pozornost, anebo jestli jí to škodí. Ale ona je se sebou tak strašně spokojená. Myslíte? No určitě. Já to vidím, jak ona vždycky našpulí ty rtíky prostě a tady to máte, tak tu izolačku. Já si zase myslím, že od minulé neděle chodí kanálama.
S tou druhou světovou, no tak to bylo blbý, že jo, to se, oni teda mimochodem ji jako dezinterpretovali, ona měla ne, na já jsem ne, to slyšel. Jo, já to taky slyšel, několikrát. Řekla teda. To tam. Musím říct, několikrát jsem to slyšel, ano. Řekla to tam, že důsledky nebo něco budou horší než... Ale že jí to ten Hamáček dovolí. A tak ale... Aspoň je v médiích, že jo, je v médiích. Nikdo jiný od nich se do médií nedostane. Dobře, ale ona začíná být jako sládek. To je horší než sládek. Sládek byl vtipnej. No jo, že se na ní lidi dívají, proto by se zasmáli. Říkají, mámo, pojď, bude Maláčová. Zase bude Maláčová. Něco jako Borelka. Ne, tak ona vystřelí vždycky to tak jako nečekaně. Já jsem myslel, že si po té druhé si to vydá pokoj a už je tady izolačka. No a čemu to přičítáte? Ona je naprostej ztráta kontaktu s realitou. Absolutní ztráta kontaktu s realitou. Ona si myslí, že je prostě nejlepší, nejvtipnější, páč má to anglické vzdělání. A tak si prostě dovoluje, co jí slina na jazyk přinese. Já myslím, že ona stejně skončí v Evropském parlamentu. Tam jsou odtržený od reality úplně všichni a tam bude ve svém prostředí. Ondřej, pozor na to. Vzpomeňte na, připomenu, na akci Oranžové ženy. Je to ano, tak 2 roky, jejda, kdy ona byla jednou z těch 3, ano, která navrhovala, že by se odpustili dluhy do 100 000 korun. Jasně, tak ona ví, že dávat prachy je užitečný, že to lidi mají rádi a navíc jako umí se dostávat těma sloganama, to je, protože ona je navíc politoložka, jsem se tuhle dověděl. Já myslel, že ona je ekonomka, ale ona je aj politoložka, takže zřejmě v těch kurzech je učej, musíte říct strašnou kravinu a budete mít titulek. Já jsem si celou dobu myslel, že ona je... Takový Miloš Zeman to nedělá jinak. Upřímně. Že ona je vyučená nějaká instalatérka. Ne, to je londýnské školy. No a ještě doporučuji vaší pozornosti. Aha. Ten účes má opravdu... Tam to vzadu jí závidím. No já jí to závidím celý, ty kadeře. Ne, je to dobrý, ne, vlasy jsou v pohodě. Vlasy jsou v pohodě, jako nebudeme kritizovat zle, to se nemá. To, ale pozor, já jí chci pochválit. Aha. Já jí chci pochválit. Lehká tupírka tam je, myslím, vzadu. Ne, tupírka, neříkejte to. Jo. Ona má půvabný vlásky. To má. A takhle v roce 77, vzpomeňte si, byly načesané všechny východoněmecké modelky. Přesně tímhletím... To si pletete s drdolem, ne? No já si pamatuju, že to měli takhle dozadu. Ne, je to dobrý, tohle je dobrý. Jako. Fakt se mě... Frizura super. A ještě má jeden, za co jí musím pochválit. Ne, nebude to, on, jak vypadá, to ne. Ona umí psí oči. Psí oči, že jo? Ten pohled. Ale... Ona umí... Já jsem seděl, když to byla na té primě, mm-hmm, tak ona řekne, my těm seniorům chceme přilepšit. No ale to špulení. A já špulení. Špulení pusinkáš. A já už jedu. Já už jedu. Sozičky tečou. Ano. No je to... A hlavně, že na to dosáhnou i dohodáři. To je, na dohodáře se nemá zapomínat. A izolačka je hrozný slovo. Proč? To je podle vzoru lítačka. No, to byla krnda, že jo? Já si myslím, promiňte, že vás v tomto mistře opravím, já si myslím, že to je podle vzoru svazačka. Ale jak chcete. A i tak možno. Klaus kvůli covidu zvažuje návrat do politiky. Považte, Ondřej. Tak tady přestává legrace. Testuje prostor míně experti. Ovšem to míně experti, jo, to dodávám. Nebo... To jsou experti, nejmenovaní experti. Já jsem teda tenhle ten rozhovor, jestli vidím, jsem si krásně vyposlechl. To byl rozhovor, který probíhal těsně před tím hlasováním o nouzovém stavu. A pan prezident tam jasně řekl, že jestli ten nouzový stav nezrušej, tak on už nebude čekat a stane se hlavou opozice proti tomu nouzovému stavu a že prostě půjde jinou cestou než parlamentní. Čili to je normálně lidový povstání. On se prakticky naznačil, že by se stal hlavou lidového povstání proti nouzovému stavu, jenomže oni ho bohužel, teda ne, bohudík, ho neprodloužili, takže teď nevím, co bude dělat, čeho bude hlavou, ale zase, aby jsme to nějak jako nezesměšňovali, tak
já s těma jeho názorama čím dál tím víc jako začínám souznět. Jako. No. No, když jsem viděl tu první část titulku někde na internetu, na Facebooku nebo kde, tak jsem si říkal, kdo z komentátorů to říkal, protože jestli to říkal Pečinka nebo Honzejk, jo, tak jo. Je jasný, že se to nikdy nestane. Že se to nestane, no. Že jo. Uvidíme, prostě on tam říkal naprosto jasně, to, co říká ostatně i Okamura a jiní, že zkrátka je nesmysl izolovat, dávat do izolačky ty zdraví lidi a že těch 80% těch, co nejsou ohrožený, by mělo normálně žít a těch 20%, co jsme ohrožený, by měli být luxusně chráněný. Což je prostě myšlenka, která je revoluční, protože zatím celý svět jede jeden velký lockdown a myslím, že lidi toho začínají mít plný zuby. Ondřej, a jeho návrat do politiky vidíte jak? Jako on to moc dobře ví a je to každému jasný, že návrat do politiky je možný tehdy, když je po vás poptávka. Tu on jo. Teď zbuzuje. A tu teďko on zbuzuje, byl na tom Staromáku, měl tam úspěch a hlavně má tu myšlenku, on má tu ideu. To nikdo jiný nemá. Ta takzvaná opozice, co se v tom parlamentu producíruje, to jsou jenom ty okopávání kotníků. To není opozice. To je prostě jenom poučování, jak by se to mělo dělat líp, kdybych já byl u toho. Myslíte, jo? Že je možné, teoreticky, že by on ještě kandidoval za Trikošku? Za Trikošku nevím. Já teď to, myslím to, ve volbách. Víte? Jako, že by chtěl jít do parlamentu? To já myslím, že určitě ne. To ne. Já myslím, že tam je to buď všechno, anebo nic. A že pokud by volby dopadly nějakým způsobem jako příznivě, a hlavně kdyby se celá ta pandemie vyvinula tím jeho směrem, jak on říká, představte si, že za 2 měsíce se zjistí na celém světě, že ten lockdown byla jedna velká kravina a že se to vlastně má dělat tak, jak on říká. No tak je to prezident ložený. To by lidi pochopili. No to jo. No a kdo ví, co se stane. Ale má to jednu vadu ještě celý. No. Nevíme, jestli to chce. No kdyby ta poptávka byla, tak já myslím, že by do toho šel, že by se nechal přemluvit. A on je ve formě všechno, že? Všecko, ten rozhovor je ke zkouknutí, tam to je velice zajímavé. Víte co, a on bude ještě chodit hrávat tenis jako prezident? No měl by to se dostat do formy fyzicky, ale je to těžký, no. No. Takže? Takže ano, já mu fandím a hlavně fandím té myšlence, že lockdown už dost bylo lockdownu a že bychom se na to měli podívat nějak jinak, což bude těžký, protože celý svět, včetně Německa, Rakouska, našich velkých vzorů, to zatím dělá tou starou cestou. Já si jenom představuji nějakou televizní debatu, kde sedí starší a proti němu Maláčová na Primě. Ten by ji normálně uškrtil ve finále. Protože jestli teda Václav Klaus nemá někoho rád, normálně by ji pomlel do Hamburgu. Tak je to Maláčová. Protože tam je ten, jo, ten ekonomický souboj jako o ty peníze. To by byla strašná řežba. Ona je trošku, ta Maláčová, promiňte, ještě mi to napadlo, ona je trošku Evropanka Blanka. Já bych ji už nechal bejt. Já ne. Netahejte mi ji do mých písniček, prosím vás, Maláčovou. Ta písnička není o Maláčový. Ale o takových Maláčových je trošku, ne? A pak jsou ještě ty písničky takzvaný Pomaláče. Jestli neznáte ze zábav. Jo, Pomaláče. Ploužáky. Promiňte, pane prezidente, že se k tomu vracím. U mě to ta Maláčová projela. Tak, ale pozor. Mistře, tady teď přichází do tujího, protože tady v XTV byl pan Pospíšil, to je europoslanec. To je váš kamarád, já vím. No nevím, jestli kamarád, ale povídáme si často ano. Dobře. A já mám na něj i telefon. A někdy mu i zavolám a zeptám se, co si o tom nebo o tom myslí. On je vaším zdrojem. On je, no to se nedá říct. Ústavní soud zasáhl do kampaně. A to není fér. To není fér. Ne. Nedělíte si z toho sám. Prohlášení premiéra byla nešťastná. Ano. Množné číslo, jo? Všechna ta prohlášení. No, TOP 09 je silná strana.
Přestáváme se smát. Přestáváme se, tady se trošku začínáme smát. O Kalouskovi ještě uslyšíme, říká europoslanec Jiří Pospíšil, a já protýkám, než to oglosujete, že ta poslední věta, on něco ví, co nám nechce říct. Jo, Pospíšil. Ne, tak to já myslím, že já si v poslední době začínám myslet, jak jsem ho tady minule vyhlásil, že bude kandidovat na prezidenta Kalousek, teda, že mu to asi nevíde. Že možná o něm už moc neuslyšíme. Nějak úplně mám ten pocit, že mu to uniká, že prostě vystoupil z toho brzo, že to bylo ukvapený a že prostě už zmizí v propadlišti dějin. Normálně si to začíná myslet. No. Je to možné. A co říkal pan Xaver od začátku? Jo. Ale pan Pospíšil říká, že ještě uslyšíme, tím naznačuje, že do té kandidatury půjde, že jo. Ne? Že o něm uslyšíme, jakože je v důchodu už. Já nevím, to jestli není velký titulek teda, Kalousek v důchodu. On mohl říct, pan Pospíšil, o Kalouskovi ještě uslyšíme, o kdekom? Mm-hmm. Teď jsme nedávno slyšeli o Rátovi. Že bude dělat doktora. Že bude dělat doktora. Jo, tak počkejte, vy myslíte, že bude do tepláku? Já neříkám ani tak. A bude tak, dělat účetního? Tak. Nevím. To ne, to, že by tohle, takhle, no teď jste mě úplně vyvedl z konceptu. Já neříkám tak ani vyvedl tak. Vyvedl jste mě z konceptu k sebe. Může to být různý. Jo, je to fakt. Může to být různý, anebo zakládá třeba novou stranu. No to už nejde snad. Ale určitě. To už nejde. Ale určitě nebude prezidentem. Já vás poslouchám a slyším. Tak, TOP 09 je silná strana. Co na to Ondřej Jejma? No tak to určitě není, no. To určitě, já myslím, že to je špatenka a já myslím, že začínají mít teď, jak se lidově říká, bobky, protože ani ta jejich trojkoalice slavná s ODSkou a s lidovcema nemusí vydržet. Tam se to začíná hroutit a právě ústavní soud, který zrušil ty koaliční klauzule 15% a podobný, vlastně nahrál rozbití té trojkoalice, protože ODSkáři si řeknou logicky, proč by jsme se s nima měli otravovat, proč by jsme jim měli zvyšovat preference, když oni nám seberou parlamentní křesla, že jo, naprosto, nepřiměřeně, a tím pádem by Kuba mohl zavelet jako ústupu, výstupu a kandidování solo a pak se Topka vůbec do toho parlamentu nemusí dostat a oni to vědí. Ondřej, máte tady i Balgin? Nemám. Dneska výjimečně. Mám Vizín, kdybyste chtěli. Ne, že byste si raději vzal i Balgin, než řeknu jednu věc. Že bych si, tak do toho, já to zvládnu i bez i Balginu. Statečně? A kdyby něco, tak zvedejte ruku. Jo? Ano. Já totiž pochválím někoho z Topky. No tak dobře, no. Včera, natáčíme v pátek, bylo projednávání toho nouzového stavu. Já jsem to skoro celý viděl. A Ferry, to je pan Ferry. Dominik Ferry se jmenuje. Poslanec za to. Rastaman. Byl jeden z nejlepších projevů, který tam byl. Zatímco proti němu paní Adamová byla chudá příbuzná. Ne, to uznávám, to je jasný. On mluvil ten Ferry jako státník, jako státník, kamarád, všechno dohromady tam bylo. Všechno se krásně prolínalo. Bylo vidět, že to nečetl, protýkám. Proti Adamové Pekarové prostě není tak složité zazářit, bych řekl. Pane Hejmo, ona je předsedkyně, pane Bože. No. Jak to můžete říct? A předseda je vždycky ten nejlepší. No někdo rozhodl, že ona je nejlepší, ale ukazuje se, že to není pravda. No ona proti tomu Ferimu je prostě... Souhlas. Já to neslyšel, ale věřím vám. Četnická věřím humoreska... vám a normálně bez brufenu to dávám úplně v klidu. Četnická humoreska vedle mlčení hňáty. Jo. Tak to četnická humoreska je přesně ten výraz, ano. Tak. A už jsme tam. Už jde, podívejte se, už, kde má ten obušek? Kde má ten obušek skovaný? Já se toho člověka normálně fyzicky bojím. No on umí postrašit, on umí, on, jak tam včera vyhrožoval, že to rozebere na součástky ty dodávky roušek a vakcín, jako, že se na to podívá, jestli ho budou dráždit, že on se na to podívá a že to celý rozklíčuje. Ten dovede, jako, jo, toho bych nechtěl mít u výslechu teda, to ne. No.
A ještě, no, a ještě on je to jako fyzicky trošku, statný chlap. Trošku volný CZ, jasně. Ano. CZ. Vybuchl ve sněmovně granát? Ptali se novináři. Ondráček naznačil, že KSČM, Ondřej, přestává podporovat vládu. Co si vláda počne? Ave Maria Gloria, co budeme dělat? Ne, tak tohle je normální začátek volební kampaně, úplně klasický. KSČM těm teče do bod úplně stejně jako TOPce, jo? Takže oni musí teď makat, oni musí makat. A tohle je samozřejmě to vypovězení podpory vládě. Je prostě první krok. Navíc se chtějí zalíbit lidem, protože chtějí ukončit nouzový stav. To znamená děti do škol, lyžaři na vleky a tak dále. Prostě jdou po těch bodech, po těch preferencích, protože už není na co čekat. Myslíte, že to je takhle jednoduchý? No jasně, úplně jasně. Jinak oni jsou s Babišem bytostně spjatý, to je jasné. Já zatím čtu úplně něco jiného. Jo. Pomstu. Jste dneska nějaký odbojnej? Takový. No ne, tak pomstu za tu obranu. Ach, mizerných 10 miliard. Ach. Ne, ne, tady jde o přežití. Tady se bojuje o přežití. O přežití KSČM. Fakt, to, co se to nepodařilo za 30 let, tady svobodný republiky, relativně svobodný, tak teď je šance to udělat. A oni to vědí a tak bojují ze všech sil a s bábou se určitě dohodli, že jo, tohle, to nebolí, jako. Myslíte? Já nad tím musím přemýšlet. Proberte si to. No, takhle, nevystrkoval bych být komunistama toho, tady toho pána. On třeba není zlý, je to třeba dobračisko, ale no. Navenek. Nevypadal včera moc jako dobračisko, spíš jako takovej jako uražený, znectěný člověk, který se chce pomstít. Takhle vypadal, ale pravda byla, to je ten paradox, že pravda byla na jeho straně. Protože zrušit nouzový stav je správně. A oni dělají tu správnou věc a jsou vlastně na stejné lodi jako ta slavná demokratická opozice, neopozice. Takže to je na tom to nejstrašlivější. Mimochodem, jak to skončilo, odhlasovali to. Viděl jste Babišáka? Ne. On byl, já jsem měl strašně, jestli to hodí. No, je to velký herec, jo, to je jasný. Jo, no určitě, oni to taky nechtějí, kdo by to držel. Kdo by to držel, ten lockdown, oni to dělají jenom proto, že to mají nařízený z Německa. To je přeci, oni nemají vůbec, ta naše vláda není přece naše vláda, ty o ničem nerozhodujou. Oni to musí strpět, ještě tam dali toho Blatného, který je luxusně splachovací, takže ten to všecko ustojí a bude klid, uvidíte. A ještě ta izolačka. No, do toho všeho. Prokuratura v Georgii vyšetřuje snahu Trumpa zvrátit volby. Oni ho ani v hrobě nenechají, toho Trumpa, jako přesně tak, přesně tak. Protože do toho hrobu je potřeba ho nejdřív dostat. Že? Tento velký kopání hrobů se koná ve Washingtonu, kde probíhá ten impeachment, že jo? Protože oni ho potřebují prostě dostat do kriminálu, aby už nikdy nemohl kandidovat na prezidenta a vůbec provádět nějakou politickou činnost. A to v té Georgii, což je tady ten titulek, je vlastně v malým to samý. On tehdy volal tomu guvernérovi, aby jako se podívali na ty volby, že teda těch 11 000 hlasů, jako že to je příliš těsný a že by bylo potřeba sehnat nějaký hlasy. A ten jeho kamarád, republikán, si to natočil na magnetofonovou pásku nejspíš a pak to prásknul do médií. Takže zrada, úplně ta nejklasičtější, opravdu nejpodlejší zrada. A je to další způsob, jak ho dostat z politické scény, ale ještě není rozhodnuto. Mm-hmm. Ondřej, to bylo pro dnešek všechno. Řeknu vám, že jsem z toho rozechvělý. No doba je taková. No. Doba je těhotná událostmi. No. A vy jste to tak ještě tak po svým vysvětlili. Já mám do večera nad čím přemýšlet a celý víkend budu přemýšlet. Mm-hmm. Až do pondělí, kdy si vás v 21 hodin pustím na Xaver Live. Já se budu těšit. Naschledanou. Naschle. Podtrženo, sečteno a Ondřej, hejma.